hráme ale na Ačku. Že kovboj se nikdy nedělí, co? To zajebal ten týpek? To řekl. Aha. Padnul na purky, padnul. Však ale ja nechcem, aby sa delil, ja chcem, aby mi dal všetko. Komu? Chce to někdo? A, B, P. Ale mě to nedávej tomu Slovákovi. Komu, co? Ty si zajebal. Kdo to povedal? Kdo to povedal? Ten, nevím, jsem modrý, nevím kam ještě kdo. A pět pozor. Ne, to ne. Komu? Co se mi stalo z... Boiler. Kam se někam vyhodil molotov někde, tak to je hotovo. Vem to ty debile! Já to mrdám, vole. Nice. Side. To je on. Jo, ciky, number one. Nějaký blázen, jakoby. Kamaráde, ale plný jsem jak kokot. Z toho boju. Elka. David, ať to z toho stojí za to. Jdu na to, Pipínek. Ne, Ziggy řekl, Ziggy. Sorry. Jo, Globus, tak každou hru vždycky. Můžeme kámo klidně Bčko, počkej. No. Zabil jsem ho? Ne. Aha, ne, ale Do piči. on vyběhne, smoke. Smoke. Thank you. Není To to mi je najebal. no, ale aspoň na bendicku s klicem. Pítr, díky moc, kámo, za 10 základů, děkuju moc. Jsem strašně loukam, jakoby mám málo životu jako fot. Ne, kurva! Oba chcete? Horvat, jak jim dal slyšet. Spadá jeden. No. Unlucky. Vamo. Děkuju moc, Pítr, děkuju moc. Ne, asi dnes golf s Heizetem o 1K za hru, kámo, jsem úplnej tupec, abych dostal peníze a hnedka prohrál. Ne, však ale tuto. CSku 1v1 daj ním. No, však to bych dal, však to bych dal. Dám o 5000 s Heizetem CSko. To kludně můžeš hypotéku zobrať to. Jsi kokot, Jak o 5000. ale on hraje wingmany, kámo, on není špatný, pozor, vole. Není no, když hráš proti Silverom, tak nejsi špatný. Joj. Ale piču, kámo, to by to rozsekal. To joj. Čekaj, to není pravda, nech to dokáže.
Ale kapesník je kámo talent na FPS, on hraje hodně. Long. Typek tu kempí na mě, dívej se. Resmoknul long. Já mám 15 HP. Co je, pozor. Odchod. Kámo, já nechápem. Jde na mě. Kokot. Jde na mě, jak to byla hrou dobře ty vole. Kámo, já jsem jak ten bratranec, co provokuje na diskotéky a typek tam No, jde na jasně. mě. Ale počkej, kolko jsem jim dal do toho smoku? Dost, kámo. Dost, kámo. Nehrajeme už moc Apexy, měci, čus. 100, počkej, 52 v dvoch a 52, kámo. Ale kámo, mohli by se nakoupit to, ta zahrací Apexy? Občas Tak jo. zas. No, už jsme dlouho nehráli, já bych si klidně dal Apexy, kámo. Jo. No. To je chudně, kámo, kdykoliv. Čau Helaunde. Pipínek pí o můj jeblo, kámo, se blázni, no. Pojď. Jebe, to čo je? Kámo, to je fakt kovboj. To je český kovboj. Warzone spolu někdy hráli, actually. Jdu pro bombu, on je tady stuck. Kámo, taky už ti najebal. Co to vyplo? Budu chodit, kámo. Pidi, jak vás hledá měsíc. Hrál jsi Warzone teďka, Dominiku? Hrál, no. Teď? Keď pridali Verdansk. A je to sračka. A ľudia, čo to hrajú, tak to hrajú iba z nostalgie. Lebo do toho dali veľa hodín a peňazí. Je to možné. Reálne tá hra je hovno. Kámo, já nechápu, proč ti berou furt skiny, kámo, za ten Warzone. Já chápu, že to je free to play, ale ty skiny by ti brát nemuseli. Kámo. Vypolong. Jako kot, kámo. Apy, no. Kde bol? Info. Apy. Jo, mám mici, dvojku. Professional player? To je nějaký profesionální hráč, ten Arlen? Neviem, kámo. Kuželák, jak Jo. je. Typek, kámo, hraje. Omi tým, omi. GG, týpek chce 20 a má karambit Crimson. No, nic. Co ty? To je pro chudáky. Jsou nějací blázi. To na mňa? Je něco píšou, ne? Velký negři mají, vole, gat. Ej, jo! Kámo. Víš, půjdem ho, děcko. No nic, tak to je hotovo, kámo. Ani krátku. Kúpim si lístok na lobničák. Ne, je to fakt souboj, no, kamaráde, je to, vole, je to vidět.
Ještě jeden, ještě jeden. Come on, pod do piči. Long. Pod hátou je. Kámo, vy v jakom roku žijete, že si myslíte, že za to dojebám alebo niečo? Nevadí. Není no, Byl není. taktický, ať je z nich víc peněz. Víš to, když dáš mute, tak nemáš nikdy ban z toho, kámo. No, som utol. Fivko by vedel vyprávať? Tak to on rozprával, ale... Fakt zlom dá ani Apex? Do. Ty pičo, to som trošku uletel si s tým najdom. Ty jdi do píči, vole. Nemají utily na banánu. A jinak ale, jak si typek myslí, že dá M-bombu, tak je cool, kámo, automaticky. To je brutál. To je jaká mentalita, kámo. Na ti ho flashnu, kámo. Tak se ho flashni sám. Já flashnu ještě on, kámo, pikni s tím flashem. Já jsem tu. Tak jdem, ano. Dobrá. Ale počkej, kokot, FAMAS player, pojebaný. Hore hraj FAMAS. Myslíš, že je streamu? Nie, a takisto ma poznám. Len si myslíš, že hej, ja jsem víc, kámo. Ja jsem víc. Vieš, klasika. Jo, je to v prdeli Berce, no. To je ale každou hru. Si myslíš, že je to taký hlas? Hej, chlapci. To je klasika, no. Čo, ja som teraz mužný, vieš, lebo som si zhubil hlas, ale 100% nemám 50 kg a 16 rokov, kámo. Yes! Som drsňák. Come on, pikoliak, keby bol na eskalátore a dá mi hlavu. Kokot. Ale vyjel tam jak Delino, no. No, išiel, no. Jak keby bol na tom poslednom páse. No ale napravo je. Kamo, kdo tam hodil ten? Neviem, ale oni dávajú fragy do smoku normálne. No ne, on je rozbil ten smoke do piči. A to byl asi od nich, to rozbil, kamo, a zase byl záda jako kokot. Kamo, jaký je vtipný, čo ti jebe, kamo, videl si čo spravil, že akože si honí kokot, kamo, že hlo. Kdo? Jo. Čo ti jebe, kde som v škôlke? Jaký humor, kámo. Čak taky ťa pozerajú? Haldo, že si sa urazil práve sám seba. Ani o tom nevieš. Kámo, jaký si dilino. Kámo, já jsem plus 500 za víru, to co je, vole? Já mám MRF přes celu jako kot. To je wild actually. Idem na mid hodiť molotov a nade. Pojď na Bčko se mnou, kámo, ne? Oni si pojď na Ačko. Poviem ti, poviem krázik. Kámo, pojď na Bčko se mnou, oni si... No tak ja ano. ne, ja mám spawn. Kámo, tady se na spawny nehraje, vole. Ale ja si nepýtam. Nic. Čo ti jebe tu? Já mid, spawny. Shorts. Stahu na. Nice. Poď ešte. Apy. Eps. Kamo, nemôžem viac už nemám HP. Pit a kámo, side. Počkej. Nice. Pidla? Kde je? Side. Vidíš ho. Nice, kámo. Já jsem nevěděl, že to zabil v tom pitu.
Já ne, to já jsem nebyl. Mám crazy Kvingumere, vole. To jsem nebyl já. Jaj, počkaj, ten malý pit, to jsem byl já. No, tak to je, Jo. pit je pit, ne? Jo. Ale já jsem si To to ještě jeden je. já jsem nevěděl, že ho zabil. Já jsem ho zabil a potom si jak povedal asi o 5 sekund, že ještě v pitě. Jo, já jsem si zabil někoho jinýho. No hejčka nic, no kámo, na první kolo se koupil vždycky kámo vesku. Víš, Bčko, vole bánu, to je long distance. Platí se koupit. Ne, s dětem, no, ne, s dětem. Sám, čo? Nevím kam, já jsem nehrál sám. Nevím kam. Běží přes molo, kam je low. Jeden jenom. Tak tam bude ještě druhý. Druhý ale proběhl přes molotov. Nebo to je on, kamo mu to nedalo damage, pičovina, ne? Bych musel mít asist. Tak když si dal jeden hit s tím molotovom, tak to ti nedá. No, kamo, to podle mě nebyl jeden hit. Má nehitl, typek, on bude vápohlast. Maybe ups. Počkej, fuck guidy, nějaký melu. Milu burgery, peč. Burgery, steaky a síry jsou moje 3 nejoblíbenější jídla. Má 2 hity, dejte sem. Unlucky, nice. Čau, fajné. Oni měli force, kámo, oni musí jít jako jedno, ne? Mi neříkej, že nepůjdou jako, sekundy. Nemali plen náhodou? Ne, já jsem říkal top 3 moje oblíbené jídla. Takže mohli mať Forza, ale môžu mať peniaze. Takže dali taký ľahký. Otevřel jsem burgeránu ve Zlíně, jak budeš mít co svůj jídlo, máš tam mě. Hovno, jak se jmenuje peči? Napiš jméno burgerárny. Neviem, čo to je dobré. Teraz začneš ban a keby... Chápeš, nikoho to nezaujíma. Oh shit, sorry. Sorry. No. Dělou to dveře. To teraz mali jako, ne? Jo. Myslím, že jo, kamo. Nevím, jestli chci překoupit nebo ne, ty vole. Bych možná koupil vypa na ten banán. Omlouvám se ti žlutý, já tě nechtěl ublížit. Sorry. Pohoda. Jo, nemusíš se mi omlouvat, udělám to znovu. Kamo co? Jakože joke. Aha. To se mal zasmět na tom, chápeš? Au, pushuju to hned. Tak já jsem hotovo, kam se to dá tady. Před B. Pojď 2. Jsem tu? Povedz, keď byl in. Já to hodím, kamo, abych to neviděl, takže... Až vystřelím, tak jsou in, kamo. Já bežím. Oni to zrotia. Je to možný, jo. Je tam kalách, kamo. Máš vypole. Mid, top mid 2, běž ještě. Tak to možná savenul, kamo. Savuj, Jestli dáme savuj. pick, tak bych možná savenul. Máme ale peněz dost zas, kamo. Nalevo, kam u tebe. Jo. Pokot. A to asi nevím, asi to vypl, kámo. Vem vypo, no, asi je to. Vlastně no. To saveni. Už nemáš ani čas. No. Na to, aby zabil 2. Čau, Flypixel, čus. Nebudu týmklovat Dominika, je beti.
Potřebuji drop zbraně, kamo. Jsem bez peněz, jak bez želez. Myslím, jak to vypadá to, jo. Asi mu to oni tam běhají strašně rychle, kamo, na to Bčko. Jako neskutečně. A mám jít na Bčko s tebou? No, kamo, můžeš, no, klidně. A on tam bude chvíli, že jsem oranžový. Krásně, Flypixels, krásně. Kamo. Jsi běžel na hlavě, celou dobu. Ty bych chtěl Máš zapnout. utilitu. Nemám do nic, sajtu. kamo. Pojď do sajtu. Však myslím, že máš vypověď, budeš hodit, ne, kamo? Však ale tak jak ti mám jako pomoct tam ať? Až takže jako ty půjdeš hodit a já budu hrát u tebe. Ne, tak Jdou, kamo, jdou. Nic zatiaľ. Miss. Mám tam nej. Jej do píči, vole. Pušuju 2. Mám se krásně, vole. Nice. Aha! To je halus, kamo, to je Kodo piči, halus. skurysyn! Exodus, kokot, máš meno. Smokový démon. Ale on to ešte predziroval, to není, že smoke. On ma predziroval tú krabicu. Som sa zobrať teraz Musí přijít titulek Diagon a tam najdeš tvoji otázku, odpověď. Nice, ty pičo. Komu já nemám peníze, to je v piči, vole, ale oni by mohli mít takovou, actually. Já vemu MP7, actually. Co jeblo ti, vole? To je, ja to mám nového Bruno Pes sa volá. Ne, kamo, to by ti jeblo. Ne. To je Yorkshire. No musíš hledat, fajne. A zjistíš své odpovědi na své otázky. To se říká prý. To, čo bylo ho jeblo v palici na chluku. Zidane. No, Razerko, tady přijel Magor, se dostavil a jeblo ho taky, no. Já jsem alt-tab, kam se mi nejde beta. Bude zase speak dnes? No bude ne, Fede říká, že by dal dneska. Já s tím počítám, halo. Kamo, tebe jeblo, prostě, to je v piči. Neodpovedám na otázky Piku, kamo, keď hráme CS:ko a jedna vec a druhá vec sme sa dohodli včera, tak to platí, nie? No, však Slovo to chlapa platí. doufám, kamo. Já nevím. Čiže Pik bude... Ty se zase zbláznil, fakt. No. Kamaráde, ja mám dneska strašný plán, No jaký? čo tam zrobíme na tých horách. Kamo. To je brutál, fakt. Fuck, kyle, hovno. Počkej, jak si dám tretí, kamaráde. Oheň z Rikina. MT, díky moc za gifted sub, kamo, děkuji moc. Jak House of Dragon, akurát z mojho anala pôjde plamen. Aj s tými jalapeňmi. Ty jsi měl moc nikotínu, ty jsi přebal nikotínem, kamo. To je to správně vypsato. Jak si taky dokory tyhle likvidy a Kamo, ale ja som zistil, že mi nerobia dobre tie pauzy v CS-ku. Nikotínu. Ne, inak som v pohode, ale jak ja mám mať minútu pauzu, tak sa nedá. Je to v piči, no. Je to v piči. Pod nejdy dolů. Jdeme najít na banán. Jo. Deep? Už je tam ušli. Nikdo. Jde mi se, ne? Nice. Nice. Teď jde na Bčko, ať se podržím. Adis, ďakujem, čau. Čauko. Čau, díky za resubs. Subs. Napadl se. Ty bys to mal v popise? Kamo, už mě to sere, ale drž hubu. Tak nech nepíšu mi o Piku, lebo to budem robiť. Kamo. Happy. Tak ale já jsem teďka řekl, že mi to sere, oni to budou dělat 3x tolik teď. No. Áno.
To si vůbec nepomohlo. Ale to mělo být za každý. No třeba vyberem něco. Info, Miken, já jsem mu nerozuměl. Byl v apách, kámo, byl v apách. Takže měl tak 20. Ukáž? No. To musím vzát k němu tečet do luky. Ne mě. Ne, nehrajeme, kámo. Valec je fakt hnus. Čavo, si myslel, že ja sa pridám, že to akože bude v pohode, vieš, že si to nevšimnem. Nio emoty. Tie Nio emoty sú v pohode, kamo. Vy ste spokojní, ja som spokojný, hotovo, typek není spokojný. Ten dostal kolena. Ide asi Bčko. Ještě, marli. GG, borci. GG. Až za to jedného to v pohodě, tipsy, kamo. Izuli, pojď no. Ginger, vole, děda se zbláznil tam. Dědek normálně. No, tak to je ten, čo mi nedávali pozornosť v detstve, vieš? No. Toho jeblo, kámo. Kámo, to by jeblo normálně, ho jeblo, kámo. To není možný, vole. Kámo, jebej, počkejte, 50 GB, kámo, kolik to je peněz, vole, to je strašně moc. Kámo, nevím, co ti mám říct, vole, fakt na to už. Jakoby hotovo, kámo, to je hotovo, to je hotovo. Ještě jednu? Ty jsi fakt magor, díko za, no to je jasný, kámo. On tady poslal 50 sabů za výhru, ten blázen. To ti jebe nice, krása, kámo. Kámo, on je fakt magor. Krása. Kámo, ty jsi Jen fakt tak dál, kámo, kámo, fakt. jen tak dál. Kámo, magor, děkuji moc za 50 gifted sabů, ty magore. To je neskutečná věc, kámo. 20k top dono, 50 gifted